Dopisy od Krista, Dopis devátý, Část druhá. Promluvil jsem prostřednictvím těchto dopisů výslovně proto, abych vám umožnil dosáhnout skutečného a trvalého vnitřního míru a duchovní lásky, radosti. I vnitřního uzdravení mysli, emocí a těla. Nyní už byste také měli pochopit, že toto byl jediný účel mé poslední mise mezi lidmi na zemi a to ukázat jim, jak si sami vytvářejí svá vlastní utrpení křesťanské církve vás naučili, že vy, kteří jste byli stvořeni Bohem, musíte uctívat Boha a zalíbit se mu tím, že dodržujete jeho zákony. Ale to není pravda. Uctívání Boha je pohanský rituál. Když lidé uctívají Boha, Dávají Boha stranou, mimo ně a nad ně, nedosažitelného a obávaného, protože kdo ví, jaké zloby mohl vyslat na zemi, kdyby lidé nejednali dle jeho vůle. Ale to nebyla zpráva, již jsem přinesl na zemi. Mluvil jsem o otci, který uspokojuje všechny potřeby, který odpovídá, když je zavolán, který uzdravuje, když je o to požádán, který lidi přesahuje, ale zároveň je uvnitř nich, což znamená, že stvořitel je univerzální židovské náboženství učilo, že pouze nejvyšší kněží se mohou obracet na svatou svátost a prosit za lid. Lidé se mohli k Jehovovi přiblížit pouze prostřednictvím kněží a přinášeli ptáky a zvířata, jež byly nabídnuti k spálení jako oběti aby uklidnili Jehovu za lidské hříchy. Tímto způsobem židé dosáhli odpuštění hříchů. Opakovaně jsem lidi učil, že dostanou otcovo odpuštění hříchů dle své ochoty odpustit ostatním, protože sklidí to, co sami zaseli. Také jsem učil lidi, aby se k otci přiblížili přímo a modlili se jednoduše, žádali o to, co v životě potřebují. A ujistil jsem je, že budou vyslyšeni a jejich modlitby naplněny za předpokladu, že se modlí s naprostou vírou, bez pochybností. Musíte pochopit, že všechno, co jsem učil židy, bylo v rozporu a v přímém protikladu k tomu, co je učili jejich náboženští hodnostáři. Toto byl důvod, proč mne kněžní nenáviděli a proč mne ukřižovali, neboť jsem je připravil o jejich vznešené postavení osobních důvěrníků všemohoucího. Vzhledem k tomu, že po mé smrti učedníci neopustili úplně starý zákon ze strachu z odvety, tak velká část myšlenek starého zákona byla převzata do křesťanského náboženství. Zvířecí oběti byly nahrazeny tělem a krví Ježíše, a ty byly nyní kněžími nabízeny na oltáři. Po mnoha letech a po nástupu Říma jako ochránce křesťanského náboženství se římští kněží Stejně jako před nimi židovští kněží, oblékali do drahých obřadních šatů a pro náboženské obřady používali stříbrné a zlaté doplňky. Za časů Pavla by toto bylo nemyslitelné. Jeho poselství bylo prostým poselstvím spásy. Skrze moji smrt na kříži, což nebylo poselství, které jsem přinesl svým krajanům v Palestině. Pokračoval v židovské tradici obětování jednoho, aby zaplatil za hříchy druhých. Jaká hanebná zbabělost! Přesto však Pavel poskytl lidstvu velkou službu tím, že zahájil hnutí vedoucí k hojnosti pro všechny bez rozdílu. Nastínil způsob myšlení a každodenního chování, jež by přineslo harmonii do života těch, kteří se snažili žít podle jeho učení s největší pravděpodobností nyní, když znovu přicházím, někteří židovští tradicionalisté opět hlasitě odmítnou moje slova a budou mě nesnášet za mé neustálé narážky na starou židovskou praxi obětování zvířat a ptáků, aby se zalíbili Bohu a dosáhli odpuštění hříchů. Bez ohledu na jejich námitky však historickým faktem zůstává, že chrám byl místem pro spalování obětí, jejichž zápach se vznášel nad Jeruzalémem. A po celou tu dobu jsem věděl, že tento chrám byl zasvěcen mýtu, výmyslu vzešlému z lidské představivosti a zdůvodnění něčeho, čemu lidská mysl není schopná duchovně porozumět. Byl jsem tam. Cítil jsem rozpálené kameny pod sandály a žhnoucí slunce nad mou hlavou. Přel jsem se s farizeji, snášel jejich posměch a sarkazmus s trochou pobavení. A sledoval jsem, jak dogmaticky učí nelehkému způsobu života, neustálému podřizování se bezcené tradici týkající se jídla a pití, která byla naprosto zbytečná. Byl jsem tam. Někdy moje touha po pobavení se vyvolala v mé mysli zlomyslnou jiskru. A oslovil jsem farizeje se stejným analytickým výsměchem jejich osobním zvykům, jejich okázalému oblečení a nesmyslným zákonům, kterým oni častovali mne a mé učení. Je to blázen, křičeli a vysmívali se mému prohlášení: Království Boží je ve vás. Potom posměšně křičeli: Pověz nám, jak je možné, aby Bůh byl uvnitř člověka. Vrhali na mě pohrdavé argumenty, odkazovali se na své proroky a srovnávali své vlastní pojetí všemohoucího Jehovy s mými popisy pokorného otce, který dokonce myslí i na ptáky. Jak by to tedy mohlo být, ptali se, aby ptáci byli v chrámu pravidelně obětováni, a takto zaplatili za lidské hříchy. Zavedl by Mojžíš takový posvátný zvyk pálení obětí, kdyby zvířata a ptáci měli v očích všemohoucího nějakou hodnotu? Vůči jejich slovním útokům jsem zůstával netečný. Na podporu svých tvrzení měli jen svá přesvědčení, vycházející ze židovské tradice. Kdežto moje mysl byla naplněna skutečným poznáním existence, které jsem získal během svých zkušeností při osvícení v poušti. Dostalo se mi porozumění, univerzálnosti a tvůrčí laskavosti Otce, což mi umožnilo vnímat a dělat věci, jež nedokázal žádný velekněz, farizej, saducén nebo písař.